Vláda chce prodloužit nouzový stav a od pondělka dál zpřísnit protikoronavirová opatření, například omezit cestování mezi okresy nebo zavřít i první a druhé třídy základních škol. I někteří lékaři přitom ještě v minulých dnech vyzývali naopak k rychlému otevření škol. Jsou další zpřísnění opatření v tuto chvíli opravdu potřeba? Jak situaci mění britská a jihoafrická mutace? A mohou výrazně pomoci nové léky na COVID-19? 20 minut radiožurnálu. 20 minut radiožurnálu. Dnešním hostem 20 minut radiožurnálu je vedoucí lékař intenzivní péče z kliniky anesteziologie, resuscitace a intenzivní medicíny Pražské všeobecné fakultní nemocnice, také vědecký sekretář České společnosti intenzivní medicíny, docent Martin Balík. Dobrý den, vítejte v našem studiu. Dobrý den, děkuji za pozvání. Jaká je aktuální situace ohledně covidových pacientů u vás ve všeobecné fakultní nemocnici? Zbývají vám ještě nějaká lůžka na jednotce intenzivní péče? Tak zbývá nám jich několik na různých jednotkách intenzivní péče, kdy my se snažíme uvolnit kapacitu pro katastrofy z celé republiky. Takže máme před sebou víkend, kdy dochází k určitému přelomu i u nás v nemocnici, protože jsme zastavili vlastně elektivní operativu konečně a budeme teďka... Pardon, to je ta, která by se dala odložit? Ta plánovaná. My jsme doteďka pořád ještě tam se snažili poskytovat necovidovou péči v určitém rozsahu, který vyžaduje naše centrum, kardiocentrum a onkocentrum především. Takže my teď se budeme věnovat covidu a budeme se věnovat emergentním stavům. To jsou samozřejmě katastrofy necovidové povahy, které musíme léčit z pohledu toho, co vlastně máme v nemocnici a na co jsme připraveni. Podle projekcí, které dnes prezentoval ministr zdravotnictví Jan Blatný, hrozí, že počet denních nově nakažených dosáhne k 20 tisícům lidí. Jste na tohle připraveni, respektive máte nějaké propočty, jestli za všech okolností budete stíhat poskytovat pomoc i v jiných akutních situacích, infarkty, mrtvice a tak dále a tak dále? Uděláme pro to maximum. Já říkám, že my jsme doteďka měli tak 70-75% covid a zbytek byl non-covid. Když tohle udělají všechny nemocnice, tak jim umožníme, aby se nám tohleto číslo tam vešlo. A samozřejmě budeme pracovat také s tím, že v jiných regionech třeba už ten nápor těch pacientů není takový. I když naše situace je specifická, my stále vyrážíme do nemocnic po České republice s ECMEM tedy s přístrojem, který zachraňuje ty pacienty, kteří se nedají ani zvládnout na umělý plicní ventilaci, a snažíme se pomáhat všem okolo. Vy jste už v polovině října v rozhovoru pro Deník N mluvil o tom, že u některých vážně nemocných pacientů lékaři vlastně už od začátku té pandemie rozhodují o tom, jestli je s covidem budou léčit nebo nebudou, že v některých případech je nevezmou na intenzivní péči, přestože jejich stav je vážný. Přibývá těchto případů a posunuje se třeba ta hranice, podle které rozhodujete? Tak chtěl bych říct, že takzvaná triáž je denní chleba intenzivní péče a takhle to má fungovat a mělo by to fungovat. To znamená, že... Pardon, triáž je tohleto rozhodování. Ano, je to v podstatě to, co děláme leta bez ohledu na pandemii, protože samozřejmě ty jednotky intenzivní péče jsou velice drahá, úzkoprofilová lůžka, vybavená špičkově trénovaným personálem a my musíme jaksi dbát na to, abychom poskytovali tu péči efektivně, aby to, co těm lidem nabídneme, pro ně skutečně mělo benefit a vrátili jsme je do nějaký rozumný kvality života, kde byli předtím. A přirozeně, když těch pacientů přibývá ve všech skupinách, tak je logický, že bude i víc pacientů odmítnutých, že se dostaneme do situace, kdy skutečně bude více pacientů, kde ten stupeň poškození úměrně jaksi jejich anamnéze a jejich chorobám, které už mají a které si sebou nosí, bude takový, že my třeba v určité situaci řekneme, že skutečně ten pacient z těch postupů mít benefit nebude. Chci jenom říct, že principy tohoto rozhodování se alespoň u nás v nemocnici nezměnily a nezměnilo se tam nic před covidem jako během covidu. To znamená, že ta hranice, kdy si řeknete, tady to stojí za to, toho pacienta přijmeme, se opravdu oproti situaci třeba v loni na jaře nezměnila? Zatím ne. Nejsme v situaci, kdyby jsme jako skutečně kolabovali a máme na oddělení 80-tníky stejně jako 35-letý lidi a u všech lidí je to vždycky jaksi náročnost toho, čím stůňou versus naše možnosti.
Takže tohle bych neřekl, že se nějak zásadně změnilo. Odhadem, u jak velkého procenta pacientů s covidem během toho roku jste dospěli k tomu, že z vašeho pohledu nemá smysl, aby šli na jednotku intenzivní péče, byť byli ve vážném stavu? No, to je dobrá otázka, protože já třeba denně mám 3 až 5 konzultací zvenku z celé republiky, kde skutečně řada těch pacientů nemá šanci dosáhnout na to, aby třeba šli na ECMO. Tuhle statistiku si budu vyhodnocovat a pak je tam samozřejmě smršť dalších pacientů, který k nám přicházejí a je to číslo, který teď neumím říct z hlavy, ale budu si muset pak zpětně tohleto vyhodnotit. A řádově alespoň, jestli jsou to desítky procent? Já si myslím, že z pohledu toho, co jsme schopní třeba u nás umístit na ECMO centrum, tak to budou nějaká, řekněme, dvojciferné číslo, protože skutečně někdy jsou k nám referováni pacienti, kdy už jim nemůžeme pomoct, anebo ještě nejsou tak špatný. A já chci říct, že skoro ve většině případů je to tak, že si sedneme k obrazové dokumentaci a k výsledkům, kterou si předáváme po internetu a dokážu něco jako remote control ICU, dokážu těm lidem poradit. Je to, myslím, jeden z programů Evropské společnosti intenzivní medicíny a dokážeme probrat různé eventuality postupu pro toho daného pacienta na tom pracovišti. Nebo se dostanu do situace, kdy něco tam dokážeme vylepšit. Třeba teď konkrétně jsem přijel od pacienta, který se nachází na druhé straně republiky a možná, že pro něj pojedeme o víkendu s ECMEM, pokud se nezlepší třeba do zítřka. Ale v dané situaci teďka o něm víme. Předpokládáme, že bude mít benefit z té léčby u nás a buď to se zlepší, anebo se zhorší a pojedeme pro něj. Vedoucí lékař intenzivní péče z Pražské všeobecné fakultní nemocnice, docent Martin Balík, je dnešním hostem 20 minut Radiožurnálu. Pozorujete na vašem oddělení nějaké efekty toho, že se po České republice šíří britská mutace koronaviru, že by se k vám dostávali třeba jiní pacienti, mladší, že by ten průběh choroby byl vážnější než v těch minulých měsících? A myslím si, že věkový profil máme stále stejný. Myslím si, že a vidím to, že ty lidi stůňují úplně stejně jako předtím, ale těch lidí je víc. Je to zřejmě dáno tou nakažlivostí, teďka ta vlna, co tady běží, s tím, že my tak trošku ty mutace objevujeme. My jsme tady nikdy moc nesekvenovali a najednou zjišťujeme ouha v této nemocnici, odkud už jsem měl 2 pacienty a mám je tam třeba, nebo jednou už jsem propustil, tak je z 90% britská mutace. Čili já si dokonce myslím, že my tady objevujeme podobně jako Britové nějakou mutaci, která může být stejně dobře kontinentální jako britská, akorát, že ji objevili v Kentu a podle toho ji nazvali britská mutace. Takže to, jak to tady probíhá tím kontinentem, tak je možný, že ty mutace už tady dávno máme a žijou tady s nima. Já nevidím rozdílu mezi pacientem s britskou mutací a pacientem, který tady byl loni, protože my ty fulminantní těžké formy jsme viděli od začátku. To znamená, že nenapadá tedy britská mutace víc mladé lidi, tak jak ne, se spekuluje. Ona britská mutace déle replikuje, to se ví, takže proto se i prodloužila teďka trošku ta karanténa, což je rozumný. A může nakazit víc lidí. Když nakazí víc lidí, tak bude víc lidí v populaci a tím se to přelije i do těch ročníků, kde se to dřív vyskytovalo méně často. Takže čím víc lidí, tím větší přesah i do populačních skupin, kde to dříve tolik nebylo. Mění se nějak ty rizikové faktory, se kterými se k vám pacienti v kombinaci s koronavirem dostávají? Nemyslím si. Pořád stále dominují ty samý. My akorát je teďka dokážeme líp pojmenovat, protože máme statisícový soubory retrospektivní, který ale už i některý prospektivní tohle zmonitorovali. A jsme si jistější v tom stanovení toho rizika. Někde jsem četl, že snad většina pacientů, především těch mladších ročníků, kteří u vás leží v těžkém stavu s koronavirem, jsou obézní. Můžete to potvrdit? Je to opravdu tak velké procento? Velmi, velmi ano. Můžu to potvrdit. My jak máme problémy teda s umělou plicní ventilací u těch obézních pacientů a častěji šaháme nebo zvažujeme potom ECMU, tak my to přitahujeme. A musím říct, že třeba median body mass indexu na naší klinice je 34, což je skutečně těžká obezita. A
my máme tyhle ty lidi s body mass indexem přes 30 až v 73% oproti třeba, když to srovnám s britským registrem, kde napříč intenzivní péči všechny jednotky intenzivní péče měly tuhle tu četnost poloviční, asi 38% nebo 36%. Čili řekněme, že ta obtížná udejchatelnost toho pacienta, jednak, že se on nemůže udejchat, ale ani s pomocí v intenzivní péči, zvyšuje u nás na klinice díky tomu ECMO programu tu četnost té obezity. Vy jste velmi činný na mezinárodním poli, máte samozřejmě řadu zahraničních kolegů, se kterými předpokládám, že jste v kontaktu. Máte informace také o té jihoafrické mutaci, co od ní můžeme čekat, nebo vy na jednotkách intenzivní péče, co od ní můžete čekat? Já myslím, že my od ní nemůžeme čekat nic zvláštního. Myslím si, že jihoafrická mutace bude pravděpodobně bržděna velmi podobně vakcinací, jako ty ostatní mutace. Myslím si, že na ní bude velmi podobná odpověď buněčné imunitě, kterou nikdo se nenamáhá monitorovat, takže tady spousta odborníků usuzuje z protilátek. A šíří se tady samozřejmě, řekněme, informace o tom, že je tam šestkrát méně protilátek, ale už málo kdo si dělá práci, jako třeba experti v Oxfordu, který měří specificky buněčnou imunitu CD3, CD8 proti těmhle mutacím. U pacientů, který to buď to prodělali, nebo jsou vakcinovaní, a ukazuje se, že ta imunitní odpověď je velice podobná a že i ta vakcinace proti této mutaci bude zřejmě fungovat. Čili já si osobně myslím, že z hlediska nakažlivosti a četnosti nám ty mutace zavařej, ale z hlediska závažnosti onemocnění nemám informace, že by to mělo probíhat tíživěji než to, co jsme tady měli poslední rok. A jestli dobře rozumím, co jste teď říkal, tak vy jste přesvědčen na základě zkušeností kolegů ze zahraničí, že ti, kteří prodělali ten původní koronavirus, ten původní COVID u nás, stejně tak ti, kteří dostávají jakékoliv vakcíny, včetně AstraZeneca, tak budou mít tu buněčnou imunitu a budou imunní i proti jihoafrické mutaci? Zatím ty data tak vypadají. My máme teďka určitě dobrý studie, který ukazujou buď to z New Englandu nebo ze Science, že lidi, kteří to prodělali, mají 6, možná 8 měsíční imunitu, protože dal ty studie, ty pacienty nesledovali. Máme třeba Science study, což je víc než 20 000 britských zdravotníků, který prodělali COVID a který v podstatě mají velmi dobrou imunitu. A tam samozřejmě je britská mutace v tom, nepochybně. A uvidíme, jak to bude vypadat, až se tam vysekvenuje třeba odpověď na tu jeho africkou mutaci. Ale pořád si myslím, že ať už vakcinace nebo prodělání covidu by mělo bránit těžkým formám a závažným formám onemocnění COVID-19. Pražská Thomayerova nemocnice oznámila, že první pacientce poskytla nový lék bamlanivimab. Věděl jsem, že to neřeknu úplně dobře. Může tenhle ten lék znamenat zásadní průlom v léčení covidu? Já si myslím, že je to výborný způsob léčby pro lidi, kteří jsou vysoce rizikoví a jsou pozitivní a bráníme tam přechodu do závažné formy tím, že děláme vlastně pasivní imunizaci. My těm lidem podáme monoklonální protilátku, která má ten virus obalit na tom vlastně antigenním epitopu, kterým se váže tím spike proteinem na ten AC2 receptor a zabránit vlastně klinicky závažné formě COVID-19. Problém je, že ten spike protein nám trošku teď mutuje a že bude dobrý používat kombinaci těch monoklonálních protilátek a to je ten jeho bratr etesevimab, který by měl být s tímhletím podáván, který my tady zatím nemáme, ale bude tady Regeneron, což je směs dvou monoklonálních protilátek, která by měla zabránit vlastně tomu přechodu do těch těžkých forem a to prosím tak, že to nijak neinterferuje s pacientovou imunitou, která vlastně může sama odpovědět na ten koronavirus, aniž by byla přísunem těchto monoklonálních protilátek ovlivněna. To znamená, když to zjednodušíme, aby to nebylo jenom pro vědecké pracovníky, je to opravdu zásadní průlom a může to pomoci velkému množství pacientů? Může to pomoct malému množství vysoce rizikových pacientů, což jsou přesně ty pacienti, kteří nám potom spadnou do té intenzivní péče a do těch nemocnic, kde si s nima nevíme rady. Čili jsou to lidi s oslabenou imunitou, predisponovaní k tomu, aby skutečně zemřeli, když ten koronavirus dostanou. Těhle lidí je tady v republice
až 15 tisíc. A my tady toho času máme asi tak 12 plus 4, 16 tisíc dávek s tím, že u toho vlastně Bamlanivimabu si nejsme jistí, jestli to bude dobře fungovat. U toho Regeneronu to bude snad fungovat o něco lépe. Je to v podstatě experimentální léčba, která má velmi chabou oporu v literatuře, ale z logiky věci je to věc, která neuškodí těm lidem a může jim pomoct. A to významně. Zpravodajský server Novinky.cz dnes přinesl rozhovor se slovenskou pacientkou, která si naordinovala na COVID ivermektin ve verzi určené pro zvířata, konkrétně pro koně. Ta pacientka tvrdí, že jí to pomohlo. Jak má normální člověk se orientovat v těchto informacích? Jak tomu má přistupovat? Měl by důvěřovat lékařům, který ty pacienty léčí. Pardon, tady, jestli ten příběh jsem dobře četl, tak ona to úplně z lékaři, respektive ona to konzultovala s manželem, ale ano. Odborné kapacity tam nebyly. Tak můžete si vygooglovat ledacos, že jo. Bohužel jsou taky lékaři, kteří jsou na hraně šarlatánství, který ke stáru začínají vlastně dávat dohromady protokoly, který jsou až neuvěřitelný a velice demagogický, vždycky bez jakýchkoliv jaksi opory, nejen teda v literatuře typu evidence-based medicine, ale i jaksi v patofyziologii prosazují preparáty, které těm lidem nemůžou pomoct, jako megadávky celaskonu a podobně. To znamená, když si přečtu tohleto, tak na koho se mám obrátit? Musím to zkonzultovat. Já jsem tu kazuistiku zahlíd a pokud k tomu můžu něco říct, tak jestli si podala koňskou dávku toho ivermektínu, tak možná, že ta dávka pro koně jí pomohla, protože normální dávka je neúčinná v blokádě toho vlastně té virové nálože. Vy tam potřebujete 100x větší dávku, než která se běžně podává jako antiparazitární lék. Další, co je, že ona si současně podala aspirín a aspirín snižuje velice významně jaksi šanci přechodu do těžkých forem, a to v dávce v okolo 0,5 gramu denně, a taky si za týden zkontrolovala protilátky, které vyšly pozitivní, a to je pěkně prosím nesmysl, protože protilátky, které běžně se měří typu IgG, IgM, píkujou někde mezi 4. a 10. týdnem po nástupu onemocnění. Čili je tam v té kazuistice spousta nesmyslů, které úplně schazují to, co je v tom nadpisu, takže já už bych to radši dál nekomentoval. Premiér Andrej Babiš dnes kritizoval klinickou skupinu ministerstva zdravotnictví, že se k novým potenciálním lékům na COVID-19 staví moc rezervovaně. Jestli se nepletu, vy jste členem té skupiny. Jak vnímáte tuhle kritiku premiéra? No tak pan premiér se potřebuje něčím předvíc před volbama a určitě chce ukázat, jak teďka sehnal ten Regeneron a jak pomohl sehnat ten Bamlanivimab, ale myslím si, že by to měl skutečně nechat na lidech, který tomu rozumí, a my bychom očekávali třeba větší pomoc distribucí vakcín, který od začátku si myslím měly být distribuovaný přes praktiky a ambulantní specialisty a ne přes nějaký mega očkovací centra, čímž se to všechno zdržuje. A myslíme si, že organizační práce je tady dost a indikace pro tyhle ty velice drahý preparáty, které budou, jak říkám, úzkoprofilový, protože se toho sehnalo asi 16 tisíc dávek odhadem pro skutečně velice úzkou skupinu 15 tisíc lidí, kteří jsou pod těma kritériama, který jsme v rámci té klinické skupiny dali dohromady. Takže to znamená, že my to máme jen tak, aby jsme racionálně ten lék podali těm nejpotřebnějším. To není lék pro každýho. Docent Martin Balík, vedoucí lékař intenzivní péče z Pražské všeobecné fakultní nemocnice, zůstává dnešním hostem 20 minut Radiožurnálu. Vláda včera pozdě večer avizovala, že chce zpřísnit opatření proti šíření koronaviru. V té situaci, ve které jsme, je to podle vás potřeba? Já si myslím, že je potřeba asi teďka překonat tenhle ten pík tady, který tady jede republikou, který nás čeká. Očekával bych, že se zpřísní samozřejmě dohled nad pracovištěma, dohled nad používáním 3R nebo 4R. To znamená, že lidi budou používat ochranné pomůcky a budou se chránit, že se budou vymáhat skutečně, aby se ty ochranné pomůcky používaly. A že se lidem vysvětlí, že nás čeká teďka obtížný měsíc, dva, kdy než se proočkuje dostatečný kvantum lidí k těm lidem, kteří už to prodělali, tak
budeme muset skutečně být velice opatrný. Jsou tam některé opatření, které úplně nemusí být ideální. Možná k tomu teď míříme. Já se totiž ptám i proto, že vy jste se připojil k petici platformy Zdravé fórum za rychlé otevření škol. Mě by zajímalo, jestli ta aktuální situace změnila váš názor a jestli souhlasíte s tím, co plánuje vláda, že naopak zavře i ty první dva ročníky základních škol a mateřské školy. No, to je neštěstí, protože tehdy, když se zavřely školy, tak jenom na naší klinice nepřišlo 17 lidí do práce. Teď, když se zavřou ty mateřské školky a zavřou se i ty první ročníky, tak přestože je deklarováno, že mají fungovat pro zdravotníky, tak to je virtuální realita, protože nikdo si ty děti nepřestěhuje do nějaký další jedné otevřené školce na někde druhé straně Prahy, nebo ty školky, co zůstanou otevřený, nebudou mít dostatečnou kapacitu. Nám reálně hrozí, že od 1. března nám nepřijdou desítky lidí do práce. Jenom v naší nemocnici. Protože když máte doma 12-letýho kluka, s kterým si furt telefonuju, tak nemůžete nechat doma 3-4letý dítě, že jo? To jde velice těžko. Takže nás to oslabí a to velmi významně. Ten benefit toho, že se ve školkách a ve školách v těch prvních a druhých třídách nebude ten koronavirus šířit, ten to nevyváží podle vás? No, to je otázka, víte, jestli to je podložený nějakýma datama. Jo? My tady vaříme z vody, my nemáme otestovaný a to, co máme, když to otestujeme, tak ukazuje, že mezi těma dětma se to nešíří a že v podstatě PCR testování ve smyslu plus minus nezachycuje infekční dávku. A my už teďka máme velice pěkná data, třeba z února, teďka velká studie ze Španělska, z Katalánska, která ukazuje, že infekční riziko je vázáno na kvantum viru a virovou nálož. Na zachycení tohohle toho ideálně potřebujete nějaký specifický antigenní test, který zachytí vysokou infekční nálož a nepotřebujete supersenzitivní PCR testování ve smyslu plus minus, protože tady jaksi mikrokvantum viru nemusí vlastně představovat infekční riziko. A my jsme v situaci, kdy tady skutečně je 3,5 milionu lidí, kteří se s covidem potkalo, máme asi 750 tisíc naočkovaných lidí, čili myslím si, že spějeme postupně k tomu, že tady PCR pozitivní bude teďka kde kdo a potřebujeme rozumně citlivé antigenní specifické testy detekující virovou nálož a infekční riziko. To znamená, vy si myslíte, že by se PCR testy měly přestat používat? Já si myslím, že se můžou používat při konfirmacích třeba u pacientů, kteří jsou v nemocnici, ale pro jaksi screenování populace si myslím, že rozumně citlivý, to znamená 90 a výše, antigenní test, který má specificitu pro vysokou virovou nálož. A tady se můžeme bavit, jak velká má být ta senzitivita, protože skutečně, když vezmu příklad, obálkový antigenní test používaný v Rakousku třeba pro detekci vlastně infekční nálože u školáků má nízkou senzitivitu. Když to porovnáte třeba s PCR testem se cycle threshold 39-40, což je extrémně jaksi přísné kritérium pro detekci koronaviru, kde my víme, že od 30 až 34 jsme nikdy nedetekovali už žádný živý virus. Když to řeknu zjednodušeně pro posluchače, tak ten jaksi test ve smyslu plus minus, který detekuje přítomnost nukleové kyseliny viru, je extrémně citlivý a s tím nesrovnatelně méně citlivý je ten antigenní virus, který je zase poměrně dobrý pro záchyt té vysoké virové nálože. Když ovšem si sundáme tu citlivost toho testu, který je ten PCR, to znamená někde pro detekci nukleové kyseliny, na někde o, řekněme, čtvrtinu dolů, na 30, tak už budeme mít v tu chvíli citlivost toho antigenního testu nad 80, blíží se 90%. Já tím chci říct tolik, že naše zkušenost s intenzivní péče, s testováním pacientů, směřuje k rychle se zlepšující paletě antigenních testů, s kterými my si často úplně vystačíme pro detekci infekce pacienta a PCR testy přestáváme pro tento účel používat jak při příjmu, tak při propuštění pacienta z intenzivní péče. To jsou ty nejtěžší formy. Čili já si myslím, že je tady implikace i pro testování v populaci. Vy jste před chvílí říkal, a konec konců o tom mluví i politici, že řada lidí nedodržuje ta stanovená omezení. Z vašeho pohledu člověka, který pracuje v intenzivní medicíně, co by to mohlo změnit a kdo by to mohl změnit?
No, to je dobrá otázka. Já skutečně mám problém v tom, že se pohybuju v prostředí, který to dodržuje. Ať už je to domácí prostředí nebo v nemocnici. Ale kolegové, kteří jaksi cestují i někde jinde, říkají, že skutečně jsou místa, kde se to nedodržuje vůbec. A určitě tady by bylo dobrý držet nějaký konzistentní model, který my tady moc nedodržujeme. My jsme si tady trošku schodili tu důvěru té veřejnosti těma extrémama, jak se potácíme mezi lockdownem a rozvolněním a takhle to kmitá nahoru dolů od jara loňského roku. Říká dnešní host 20 minut Radiožurnálu vedoucí lékař intenzivní péče z kliniky anesteziologie, resuscitace a intenzivní medicíny Všeobecné fakultní nemocnice, také vědecký sekretář České společnosti intenzivní medicíny, docent Martin Balík. Díky, že jste byl naším hostem, budu se zase těšit na viděnou, naslyšenou. Děkuji za pozvání, naschánu. Od mikrofonu se loučí i Tomáš Pancíř.